Čau lidi, zdravím vás u Halo trojky a natáčím tady se svým kámošem. Čau. Vlastně v poslední době jsme se vyskytovali na jiných místech, nebylo čas na vlogy, to jsem natočil minule a vlastně proč jsme si vůbec vybrali tu hru? Pověz jim to ty. No, já nevím, proč jsme si ji vybrali. Vybrali jsme si ji proto, že je prej trochu taky akční. No, ne moc, ale slyšel jsem, že je docela hodně akční. Kde seš? Někde vzadu. Už jdu. A v podstatě vlastně chcem to natáčet kvůli vám, abyste se bavili a tak a tak. Já se mám nasednout. Vedle mě jdi, Už není místo. vedle mě ho vyhoď. No co? Tako. Tady. Můžeš to držet. Promiňte, trochu to bude trochu blbý, protože on to ještě neumí docela hrát. No, jedem. Zasedněte a jedeme. Hrajeme to vlastně takhle, protože hrajeme 2 na Xboxu. Zase je to blbý obraz, já vím, točíme to na tabletu. Vím. A s tou soutěží, teda máte tam ty výhry, můj e-mail a to. Posílejte ty obrázky a to. Ale v podstatě nevím, jak to bude dlouhý. Jak myslíš? Asi? Tak půl hodiny. To možná míň. Tak 20 minut. Tak jo. Když nám to YouTube schválí. Což asi všichni. Když tak bychom natočili znovu. Jeď. Když tak bychom natočili znovu. To ten záru, ten tam vůbec nic nedělá. To je u kulometu. Pak bychom třeba mohli natočit Minecraft, když už točíme. Ne? Klidně. Jo. Kde jsou ty pedofilové s Dreamhammerem? Netuším. Nevím, kašleme na ně, jedeme bez nich. Neměli nás opouštět. To spíš my jsme neměli pouštět. To je jedno. Co to? Abyste taky něco slyšeli. Jsou oni? Ne. To teda rozhodně nejsou naši. Tohle to byly ty naši. Tohle? Tohle. No to jo. Ten ostrostřelec. Chytá. Co? Čím to? Co? Čím to jedeš? Netuším. Byl to jejich motorkou. Jak běžím se to balo. Stoj, prostě. Umíš s tím zacházet. Ne. Jeď. Nemáme se zdržovat, takže
My pak ještě máme nějaké povinnosti, že jo? Jasně. Co? Jo. Tak bychom když tak ještě možná dneska dotočili ten Minecraft. Dělej. Jo. Co tam? Ještě natočili ten Minecraft. To nevíme, jak ho budeme mít náladu, ale hlavně jestli budeme mít čas. Máme nějaké povinnosti. No, tak. To asi se střelit nepůjde. Co? To asi se střelit nepůjde tam mutace. Vstupujem. To nebereš rozdíl, že každý vstupuje. No to nejumpnu. Jo. Master Chief, finally a good connection. Mám brokovnici, nedovoluji si. Excavated a forerunner Já mám artifact. 20. Have to assume Nebo co je tohle? No, jsem opal. To je já. Měl smajlíka. Co to je? Smajlík. Dali, pojď. Tady máme naše. Jsou naši, jo. No, tady. Mě doty. To vidím. Kdo konta? Kdo koho, Dušane? Reinforcements! Nesnažím dát kopače. Jo? Jo. Nemluv na mě. Rusky? Proč ne? No, nevím. Ale nemluv na mě. Je to baví. Já vím, že ti to určitě baví, ale mě teď zabili. Takže hustý. Míno. Teď vám jdu rozsykat pušku. Jak hrál Call of Duty, tak jsem zvyklý, že se běží LT. Jo, to jsem se netěšil. A proč vlastně teďko to? Co pak? No vlastně proč teda? Ale nech si toho, jo? Co? Dá. Kde vůbec ta helikoptéra? Helikoptéra, chvíci helikoptéra. Teď jsem se netrefil, ale koukejte jaký Aha, to je sejm. naše. No ne, já si nekecej. Co? Helicopter inbound. Když to jsou vojáci, Hold out until we arrive. koukej jak sejmu tuhle tu. Pau. Hotovo. Mimozemštění se nám Hey, get the neplakali. cover! Díky mně. To. Bedbon. Kde jsi vůbec? Nevím, jak to Tamhle seš, aha. to jsem pičou. Trošku to popírá gravitaci. Co? Že to trošku popírá gravitaci. Co to dělá? Good timing. Aha. Vlastně tohle už je docela stará hra, jak bych myslel. Jako Halo 3. Ne Halo 4, to už je nová. Asi před rokem. Dal tam si kulomet. Myslím, že 4 je nová, to vím. Ta vyšla asi před rokem, zhruba. To nevím. Ale nejnovější hra je GTA 5. Myslím. Ne? Ne, podle mě už ne. Nevím, ale Minecraft už je hodně stará hra. Ne? Co? Minecraft už je docela stará hra, ne? Pěkně stará. Po něm. Pozor, neznižuš mu to jeho motorku. Prostě se to zvítilo na zem. Dá se tu sprintovat. Ne, Sprintovat. to já nevím. Už to dlouho nehrál. Auto už se asi neotočí. No jo. Taky bych neřekl. Točilo se. A to se kašle.
to. Kamakadí! Jsem Mě borec! Mě něco zabilo. Proč jsi skákal do rokla? Jaký rokle? To bylo ani nevím, to bylo. Což tam bylo? Nebo si Je to pro dva? Co? Ta motorka. Ne. Nebo si nějakou seženu. Já si seženu sám. Pokud se tam dostanu dřív, než to vyvraždíš. Oh! Mami, No, já jsem mrtvej. já jsem si všiml. Co? Ty tam tak poleháváš. Proč se běžej? Tady je nějaký klidný místo, nesmí tady být oni. Že jak já se nespal. Jo, já ho zabiju. Se chvilku to bude klidný místo. Nedak bych, ale tak dobře. Fajn, žádný klidný místo to nebude. Protože tě sejmul tank. On mě nesejmul, on mě přijel. Já ti přeju. Mě. No, on to srazil. Je to samý. Srazil. Já nevím, jak každopádně. Čau. Jakož? Chtělo by to nějaký letadílko. Kokos. To je kokos. Tak na ně skoč. Jak? Oh. To zbyl ty hned. Jako si když jsem mrtvý. Musíme si sednout hammer. Jeden byl tam, ale ten, tomu se asi nedostaneme. Plač? Už ne. No. No ty vole, trochu mě slozit. Lidi, tak tohle byste asi vidět nechtěli, co se nám tady právě děje. Co? Ty vidíš, že na skalej. No vidím. Tebe kalej. Ne, zezadu. Paň ty kalej. Já nebyl. Já vím. Ne, z toho dvou. No to na raka. Kde je ten hammer? V té skále se vyplákal úplně na vždycky, asi ho nebudeme už moc řídit, takže hammer asi nebude. Ale mám motorku. Oh, jak vidím, tak to asi přeskočit nejde, lidi. To se jde do centra. Je pocen. Mám jí. Tak jeden. A už taky motorku. A zdrháme? Jo. Kde se to ne, radši ne, musíme si mout ten tank, co to tam hlídá. Co, tady je druhý. Takže jsou tady 3 tanky. Dobrý. A já už to nechcem. Ale jak dlouho natáčíme? Hele, už 14 minut. To je už maximum skoro. No tak hele, lidi, tohle uděláme asi na 2 party. Nebude to asi hned, protože máme ty povinnosti. Teď nás i máma volá. No, takže teď budeme menší střih. Tak jo, jsme tady zpátky. Kvůli dostatku toho, že už máma volá, takže uděláme to na 2 party, takže zatím čau.